Krásný den, milí diváci, vítejte u dnešního podcastu. No, spíš bych měl říct, asi milí posluchači. Dneska se podíváme na téma, které jsem si vybral. Jsme pro ostatní blázni. Myslím si, že se s tím potkal asi každý z vás, kdo toto posloucháte, protože se dá mluvit o alternativním způsobu života, myšlení, možná i cítění. A můžeme se v očích ostatních lidí vlastně nás můžou mít za blázny, sektáře, možná někdy i psychopaty. A asi nejsilnější je, když je to od rodiny, protože tam to může občas i trošku bolet a může to i vytvářet takové napjaté vztahy. A je třeba taky důležité si uvědomit, že pro nás ti lidé jsou vlastně také blázni i když já bych řekl, ať už zase z vlastní zkušenosti nebo zkušeností lidí kolem mě, že lidé, kteří smýšlí alternativně takzvaně, jsou mnohem více přijímající a méně odsuzují lidi, kteří smýšlí, řekněme tedy mainstreamově, takže to si myslím, že je to pořád lepší ten, vlastně to přijímání toho člověka, než vlastně neustále zesměšňování a nějaké urážení a tak dále. A setkáváme se s tím celkem často, protože i když jsou lidé, kteří, nebo může se zdát, že se lidé probouzejí, což je rozhodně pravda, věřím, že každou chvíli je, lidé, je lidí probuzených více, protože nemyslím si, že by úplně tak snadno šlo jít z probuzeného stavu do stavu opět e, takového toho letargie nebo mm, spánku vnitřního takže jako situace se zlepšuje, ale podle mě, podle mých střízlivých odhadů a celkově si nemyslím, že to je tak strašně rychlé a silné, jako říkají někteří lidé, podle mě to tak vůbec není, ale stává se právě taková věc, že my vlastně kolem sebe schromažďujeme nebo vídáme se a uchováváme si vztahy přátelství a spojení s lidmi stejného smýšlení. Takže když se pak přesuneme z toho neprobuzeného stavu, kdy máme kolem sebe většinou kamarády, rodinu, partnery, kteří jsou na stejné úrovni jako my, řekněme teda ti neprobuzení, tak samozřejmě to vidíme, že jsou všichni neprobuzení, pak zase probudíme. A začneme vlastně vnímat lidi, kteří jsou také probuzení. Začneme se zajímat o ty informace a tak dále. A pak nám může přijít, že, že to se to vlastně zlepšuje, že jsou už jenom probuzení lidi, ale je to jenom proto, že my se s nimi více výdáme. A nemyslím si, že to je třeba úplně odraz té naší, té naší společnosti, kdy vždycky, když někdo třeba říká, a to už všichni ví, a Všichni jsou provuzelí a já nevím, prostě proč to tu říkáte, když už je to jako očividný. Tak vždycky říkám těm lidem běžte do obchodu, do supermarketu, do Teska, běžte a schromažďte si tam 100 lidí a řekněte jim prostě vibrace mimozemšťani, transformace, traumata, vnitřní dítě, minulé životy a schválně kolik lidí na vás zavolá policajty, jo, že jste nějaký prostě psychopat blázen, že jste utekl někde z nějakého ústavu a kolik lidí vám vlastně řekne, že to vidí stejně, jo, takže neříkám, že se tam nenajde nějaký člověk, ale většina lidí je opravdu ještě stále v tom stavu toho řekněme zotročení, protože jakmile se člověk probudí, tak tam s tím přichází i jedna taková zajímavá věc a to je právě podle mě to přebírání té, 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 té zodpovědnosti. A při té přebírání zodpovědnosti sám za sebe, za svůj život a za svoji minulost a za svoje bloky, traumata a nevyřešené věci, tak tím podle mě si sundáváme ty okovy, jo, protože vlastně už nejsme ty bezbrané oběti toho systému, ale jsme prostě ty tvůrci svého vlastního života, že my si všechno tvoříme. Takže, no, ale pak právě nastává ta, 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 ta situace, kdy vlastně můžeme najednou zjistit, že nám obývají přátelé, že lidi, se kterými jsme si říkali, že to bude prostě navždycky, že jsou to prostě dlouholetí kamarádi ze školy, z práce. Nebo z čehokoliv jiného, tak najednou zjišťujeme, že už si nemáme co říct, že už vlastně nejsme spokojení a šťastní v přítomnosti jednoho a druhého a že ty vztahy vlastně se najednou končí. Jo, ale není to ve zlém, rozhodně nekončí ve zlém. prostě najednou ty lidi přestanou mít to nutkání se výdat. Jo, a já jsem to zažil mnohokrát, dá se říct, že, nebo takhle, já jsem, já jsem v rámci těch kamarádských vztahů, tak já jsem byl vždycky člověk, tak maximálně tří kamarádů. E, nikdy jsem jich neměl nějak úplně více, vždycky jsem měl někoho, koho jsem považoval za nejlepšího přítele, a e, pak nějaké ty kamarády, se kterými jsem rád trávil čas. A musím říct, že ani s jedním netrávím čas už. Může to být i taky tím, že jsem se odstěhoval daleko, ale ještě předtím, než jsem se odstěhoval, tak to stejně nebyl žádný hit. Ale nebylo to tak, že by jsme prostě jakoby nech mě bejt, už mi nepiš, nezajímá mě to. Ne, prostě najednou jsme neměli potřebu se výdat. A je to fakt zajímavé, že, že, s těmi lidmi máte potřebu se výdat a prostě ahoj a kámo a jak se máš a prostě co novýho a super, ha, ha, ha hi, hi. A najednou prostě se vidíte a je tam takový to ticho a prostě jako ne, že byste si nějak vadili navzájem, ale samozřejmě to záleží pak, jak moc už jste se rozdělili, protože, nebo tedy oddálili od sebe, protože když ten kamarád, řekněme, ten příklad řeší prostě pouze jenom práci, sport a třeba politiku, a vy najednou chcete řešit něco víc, tak tam ta propast je mnohem větší, ale občas ty propasti jsou jako menší, ale i tak prostě najednou zjistíte, že nemáte potřebu se výdat že vlastně ty důvody, které vás držely v tom přátelství, tak najednou jsou pryč. No a tam jde potom o to, jestli právě ty lidi vás mají blázna, nebo mám taky i několik kamarádů, no několik velmi málo kamarádů, kteří mě přijímají, chápou mě, dokonce se o to i zajímají, ptají se mě na ty věci, ale nemají vůbec potřebu to, jak řešit a aplikovat ve svém životě. Takže měl jsem dost kamarádů, měl jsem takový, řekněme, tři, čtyři. Čtyři, čtyři druhy takhle těch vztahů kamarádských. Jeden vztah teda, kdy uh, jsem teď zablázná a vlastně ty lidi mě jakoby uh, nepřijímají, nebo uh, myslí si, že jsem blázen. Ty druhý, druhý, druh kamarádů bylo, že vůbec neví, co dělám a ani je to nějak moc nezajímá. To další je tedy, že to nějakým způsobem přijímají, zajímá je to a Dokonce se mě i ptají na různá věci, sledují mě, ale, jak říkám, nemají úplně potřebu to ve svém životě nějak řešit nebo aplikovat nebo jakýmkoliv způsobem na sobě pracovat. A pak ten čtvrtý druh kamarádů, který vlastně jdou se mnou tou cestou nějakého toho osobního rozvoje. A je to opravdu zajímavé si uvědomit, třeba ze svých dětských kamarádů, nebo když jsem po delší době, nebo jsou lidé, které jsem ze základní třídy už snad ani neviděl, ale ze základní školy. Ale ty, co jsem viděl, tak opravdu, myslím, můžu říct, že jeden, maximálně dva, byli stejně naladění jako já a jeden z nich byl zrovna můj, je teda zrovna můj, můj bývalý jako nejlepší kamarád z dětství, byli jsme asi dva baráky od sebe, byli jsme, trávili jsme spolu hodně času až do, tý, do konce té základní školy, pak se samozřejmě ty naše cesty dozešly ale když jsem ho potom viděl po další době, tak to bylo docela zajímavý, protože jsme seděli, šli jsme nějak na oběd, asi po dvou nebo po třech letech, co jsme se viděli naposled a to možná déle ještě. A když jsme se bavili o takových těch běžných věcech a najednou jsme viděli, jak se navzájem vlastně jsme si, jsme, si u, jsme si uvědomovali, jak se vlastně navzájem oťukáváme. A teď jsem najednou něco jsme mi řekli a najednou spadla úplně ta, úplně ta zeď. A najednou jo, tak ty taky jo, a už jsme se bavili čtyři dohody a prostě inkarnace a tohle to všechno a úplně jsme byli nadšený, že že jsme to vůbec ne, jako nečekali jeden od druhého, že vlastně se dáme takovouhle cestou. To bylo docela příjemný. No ale tohle to jsou třeba ty příjemné uh, zkušenosti, ale pak jsou i ty, i ty nepříjemné, kdy uh, třeba moje rodina kromě mého bráchy a jeho, a jeho rodiny vlastně, tak, tak nějak vůbec neví, co děláme. Strajda to tak nějak ví, ale to je velmi hmotný a ne, neduchovní člověk v tomhle slova smyslu. Vím, že jsme všichni duchovní, ale jakože vůbec ho to nezajímá a spíš to, jako od, spíš to odsuzuje. Takže nikdo ani pořádně v mojí rodině neví, co dělám, vlastně, jak vydělávám peníze, co vlastně vůbec je moje náplň. Eh, oni prostě ví, že jsem někde tady u Prahy a víc je asi úplně nezajímá. Ale zase je těžký, když má člověk luchoně rodiče, tak eh, aby se dívali na jeho videa nebo poslouchali jeho podcasty. Že jo? A mm, vlastně... Když jsem ještě bydlel doma, tak jsem byl rozhodně za blázna považovaný, ale nejenom v rámci toho duchovna, ale i dříve, protože většina mojí rodiny, drtivá většina mojí rodiny, jsou vlastně logičtí, systematičtí, smysloví lidé. A já jsem byl vždycky opak, vlastně intuice, city emoce, jo, a hodně jsem tam jako vyčníval, úplně jsem nezapadal do toho rodinného, rodinného template, do, toho, do, té šablony, řekněme, rodinné, takže jsem vždycky byl jako by pro ně blázen, ale když jsme potom začali třeba různým členům rodiny Pomoc ve stylu, že jim řeknete třeba, nevím, uh, že jim řeknete takovou jednoduchou věc, například, co vysíláš, přijímáš zpátky nebo se ti vrací nebo když si něco jakoby do budoucna uh, si něco přitahuješ, no tak okamžitě prostě její a několikrát jsme dokonce i slyšeli přímo větu běžte do prdele s těma sektářskýma kecama, jo takže vlastně um, jakmile, ale to bylo úplně očividné, protože ten člověk nás poslouchal a jakmile opravdu se začala uh, trošičku Rozpadat ta skořápka, ať už toho ega nebo toho člověka, tak vlastně byl vidět ten okamžitý obraný reflex, vlastně sprostý, agresivní, hněvivý. Jo? A tam to bylo dost jasně vidět, že vlastně tam byl obrovský strach na tu změnu. Toho svého vlastního parad paradigmatu, se kterým, který vlastně pro nás provází vlastně bolest z toho, z toho uvědomění, že jsme ten život žili jinak, nebo že jsme ho mohli žít jinak, nebo že jsme ho nežili podle našich představ, takže tam už je mnohem lepší říct, že jsme sektáři, myslím tím s protože my jsme byli vždycky ti, kteří se snažili. Té rodině pomoct. Já jsem vlastně to, toto opustil, vlastně brácha pořád nej, když taky už to opouští tohleto, řekněme, poslání nebo tu zodpovědnost za ty životy naší rodiny a je to opravdu velice uvolňující. No a když potom se dostaneme do situace, že tedy jsme pro ty ostatní blázni, tak samozřejmě, jak už jsem říkal na začátku, je to tak, že my řešíme prostě minulé životy, práce na sobě, já nevím, vnitřní dítě a další věci a oni si říkají, to jsou blázni, oni řeší prostě zbytečnosti. A my se na ně podíváme a řekneme, hele, on řeší prostě ulici, co je v televizi, že Sparta vyhrála, že jde do hospody se ožrat a že v práci mu přidali prachy a on řeší nesmysly. Jo? Takže kdo z nás má uh, pravdu, nebo kdo z nás uh, prostě je v právu, že si o tom druhý myslí, že jsou blázni. Myslím si, že ani jeden. Ale jak jsem říkal, um, my zase uh, si to Máme aspoň možnost nějak oddůvodnit právě třeba tím, že, že jsou nevědomí a že prostě se třeba nechtějí dostávat na takovou úroveň, ale zase se potom stavíme do pozice člověka, který ví, co je správně a to bych taky nechtěl úplně, protože každý má tu svoji cestu a žádná cesta není lepší nebo horší každá cesta je taková, jaká je a to je taky důležité si uvědomovat, vlastně neho, neho, nehodnotit, nesoudit a přijímat ty lidi takový, jaký jsou, ale to neznamená se s nimi bavit za každou cenu, jo, protože můžeme mít třeba kamarády, u kterých si říkáme, hele, je to kamarád, dlouhodobý kamarád, já prostě strávili jsme spolu spousty let krásných a já ho prostě nebudu odpoušť, opouštět, i když si nemáme co říct a vlastně většinu času se třeba jenom hádáme o tom, kdo má pravdu a tak dále, tak tam ty vztahy už asi není úplně třeba nutno udržovat a jak se říká, když vás má někdo dohonit, nebo když se máte třeba navzájem dohonit, ať už vy, vy je nebo on vás, tak se to stane jo? a není třeba to nějakým způsobem tlačit, lámat to přes koleno a tlačit to na sílu, rozhodně to asi nemá úplně smysl. A jsme, jsme pro ostatní blázni, rozhodně ano. Setkáváme se s tím, že teda buď nám píšou lidé stejného naladění, nebo třeba lidé v duchovním směru jinak naladění, nebo lidi, kteří si myslí, že jsme blázni. Jo? A je to třeba na komentářích na YouTube, je to dost častý jev, prostě, co to je za žvásty a kdo to může poslouchat a e, co jste si dali, já to chci taky jo? a tak dále. A což je zase jenom další věc. E, znám spoustu případů, kdy nevědomí lidé, nebo třeba z mého pohledu e, nevědomí lidé, například v rámci náboženství, což je téma, který prostě když vždycky otevřu, tak se většinou jsem velice e, hněvivý, což chápu, ale je to prostě věc, kterou nikdy v životě nepochopím a je to věc, která mě velice jako vnitřně trápí, vím, že bych si to měl zpracovat a bla bla bla, ale zatím to nejde a když nám takový lidé píšou, tak vím, že prostě e, nám napíšou, ať už třeba ty náboženský založení, nebo třeba, třeba nevědomí a zatím jsem teda nezažil, nebo aspoň já teda nevím pořádně, o vědomých lidech například, který poslouchají příznaky, kteří by psali jim někam něco, jo, to prostě to vůbec se mi nezdá, že by jste například, já nevím, jedna z věcí, kterou opravdu jako, kterou mám možná na stejný, možná ještě horší úrovni, než, než to náboženství je třeba Sisyfos, klub skeptiků, a tak si představte, že prostě udělají nějaký video a já jim tam budu prostě pod komentář psát, že jsou blázni a že tady duchovno minulé životy a kivadlo a blablabla. Bla, bla. Já to nemám vůbec zapotřebí někoho přesvědčovat. Ale to, že oni mají zapotřebí přesvědčovat nás, jo, když mluvím nás jako všeobecně, lidi, kteří například příznaky transformace, tak tam už je vidět, že tam je něco. Jo, že vlastně něco je nutí, Nás přesvědčovat o jejich pravdě, což já třeba osobně vůbec nemám zapotřebí. Snad nikdy v životě jsem nenapsal někomu uh, do videa, nemůžu říct, že by mi to někdy nelákalo ale nebylo to nikdy jako v rámci nějakého přesvědčování nebo urážení bylo to právě to, že jsem mu chtěl napsat abych mu jako pomohl to trošku pochopit proč se mu něco děje třeba tomu, třeba tomu člověku, ale pak jsem si to vždycky rozmyslel, takže sám si neuvědomuji že bych kdykoliv komentoval nějakou cizí práci ale já to nedělám ani normálně ale většinou prostě vím, že nejsem v právu, nebo že to stejně ten člověk nepřijme, nebo že třeba ani nemám vůbec uh, jakoby pravdu, jo, cokoliv. A, ne, takže vlastně jim ani psát nechci, ale uh, potom jsou lidé, kteří prostě mají potřebu neustále sdělovat, jak vlastně to máme všechno špatně a jak on to má správně, jak on si přečetl něco, co je lepší a reálnější a mně to přijde úplně z cesty. Takže určitě jsme pro ostatní blázni. Um, určitě, te, nebo měl jsem i třeba mnoho, mnoho lidí, kteří mi třeba říkali, že to skrývají před svým partnerem byla jednou jedna paní, která říkala, v konce já se o to zajímám už 20 let a manžel to neví, protože by se mi vysmál, opustil by mě, já nevím co všechno, což samozřejmě taky téma na zpracování, protože takový vztah není úplně dobrý vztah, ale taky záleží na mnoha okolnostech a Teď ty, ty lidi prostě se celý život o něco zajímají, nebo většinu života se o něčem zajímají a nemůžou to ani říct doma svému partnerovi, někomu, komu by měli věřit nejvíc ve svém životě, protože by je okamžitě prohlásil za blázna. Měl jsem i několik případů, kdy dokonce i byla třeba matka, a ta měla dceru. A tam měla děti, takže vlastně vnoučata té matky a teď prostě nebo celkově rodina. A když ta dcera zjistila, že ta matka se o tyhle ty věci zajímá, tak jí takovým způsobem pomluvila vlastně u celé rodiny, že teď jí nikdo nezvedá telefony, nikdo se s ní nebaví. Takže té matky, té původní klientky, vlastně sourozenci, děti, vnoučata, tak nikdo se s ní nebaví. Všichni prostě ji ignorujou, protože je to bláznivá sektářka. Jo? A vlastně, když mi to říkala, tak to bylo hlavně proto, že ji nějak začala říkat o čakrách jo? a že jí to jako pomůže zlepšit ten stav a tak dále. A ona prostě úplně, mami, ty jsi se zbláznila, čakry, to snad ne. Jo? A tak se jako rozešli a, ne, a najednou zjistila, že jí prostě někdo nezvedá telefony, a když už se potom teda dostala k jednomu, řekněme, e, taky příbuznému, který teda byl ochotný s ním mluvit, tak ten řekl, že prostě se nějak sešly celá ta rodina a že jim tam říkala a že prostě řekl, že s ní nechtějí mít nic společného, že je prostě nějaká, v nějaký sektě nějaký psychopat. Jo? A takhle daleko to může dojít. Jo? Jako, to je fakt síla. Samozřejmě víme, že to tam je asi z nějakého důvodu v té rodině, že je to nějaké téma, jako téma, téma na řešení, tohle je třeba fakt extrém, jako nemyslím si, že by to bylo v mnoha případech takhle silné, ale rozhodně takové to, jako že se na vás někdo dívá skrz prsty, nebo že někdo se vám může i posmívat a tak dále, takže to jsme asi určitě zažili všichni. Já jsem třeba většinu práce, co jsem chodil do práce už v tom probuzeném stavu, tak jsem opravdu si vytipovával, nebo ne vytipovával, ale takzvaně oťukával lidi a i podle jejich chování a mluvení a o čem mluví, tak tam je dost rychle poznat, jestli ty lidi jsou otevření něčemu nebo ne. A našel jsem si tam opravdu pár lidí, kterým jsem velmi pomáhal, tím, co jsem jim říkal, vím, že vždycky, když šli ke mně pracovat na stroj, takže vždycky odcházeli velice Velice pozitivně naladění, Dokonce jednu ženu jsem i velmi rozplakal, že se úplně složila takzvaná katarze. Jo, a to stačilo jenom pár slov, jo, to už je tam pak celkem poznat. Takže i takhle, jo, že jsem si prostě kolem sebe budoval vlastně ty vztahy, kteří mi rozuměli. A ty ostatní lidi prostě mě měli jako. Třeba ani nevěděli pořádně, co dělám, nebo jaký mám názory, ale i tak mě měli trošku zablázna. protože já jsem se v práci většinou času usmíval a to tam bylo opravdu velice nepříjemně e, přijaté, jo, že vlastně od různých lidí jsem viděl, jak na mě hází ty pohledy a prostě dokonce jsem i někdy e, slyšel, že prý si na mě byli stěžovat, že jako... že <hým> jsem nějak moc veselý, že asi nemám dost práce nebo tak. Takže uh, byly to různé, by, by, byly to různé zkušenosti, ať už v té práci nebo, nebo, nebo někde jinde. A uh, opravdu z pozice nás, kteří vidíme, jak nám tyhle ty informace a práce na sobě mění život, tak je opravdu z naší pozice to vidět jako šílenství u těch lidí. Vlastně proč to nechtějí, když to tak super, když to tak pomáhá. Že jo? Ale třeba se taky vzpomenout na dobu, kdy my jsme nechtěli, protože ne každý byl asi probuzelý přirozeně, řekněme od malička, když jsou, jsou takový lidé, ale říkám ne každý. Takže je třeba ty lidi přijímat taky, protože může se jim to stát úplně kdykoliv, a oni si vybírají, a mají vybraný třeba už ten. Důvod, nebo ten způsob, jakým to k ním pronikne, jo? ten způsob, jakým se probudí, co jim tu skořápku opravdu rozchřásne, že nebudou mít jinou možnost, než se vrhnout na tu transformaci a začnou transformovat skrze zpracovávání svých bloků, traumat a pracování s minulými životy a práce se stíny a tak dále. To jsou, všechno důležité, to jsou všechno důležité věci, a pro mě je to takové opravdu lidské šílenství. Je to prostě, když vidím ty lidi, když řeší takové, takové malichernosti, ale opravdu malichérnosti. Já vím, že pro každýho je ten problém jeho vlastní problém, ale když řeknu příklad, když moje rodiče jeli do Hornbachu nebo někam, že tam mají prostě desky teď si nepamatuju už jako sádro kartonové desky a že potřebuje prostě jeden druh, který je jakože proti vlhku nebo něco takového a jel tam s tím, že mají prostě slevu a když tam přijel, tak už to měli vyprodaný a já jsem to opravdu poslouchal nejméně 14 dní jsem to poslouchal jo, jak vlastně tam jel úplně zbytečně těch 15 kilometrů a že to tam neměli a že to je strašný a úplně ty prostě ty lidi toho byli úplně zdrcený a to jsou prostě pro mě malichernosti jo, protože samozřejmě vím, že to v tu chvíli nasere, že tam přijedete a nemají to tam ale je to o přijímání, vlastně přijímutí situace, nic se neděje, nedá se nic dělat ale ne z polohy prostě svět je proti mně a tak dále ale to byly přesně takové ty, takové ty malichernosti, když jsme. Ale to, to je zase, jo, to už může být klidně hod, nějaké hodnocení nebo uh, tak, že, co, co jako člověk řeší. Ale uh, jde o to, že, nás, že ty lidi dostávají opravdu do negativních emocí a do nízkých vibrací, energií, teda úrovně vědomí. Dostávají prostě takový z našeho pohledu nesmyslnosti, jo, který vlastně nejsou pro ten život vůbec, vůbec důležitý. Takže tohle to jsou všechny věci, které jsem rád, že jsem opustil. Jsem rád, že jsem začal vnímat ten svět trošku jinak a že jsem si i vzal vlastně za takový menší postranní úkol sidequest, že to budu předávat lidem dál a že jim budu pomáhat v rámci těchto uvědomění. Je to příjemný pocit, je to hezký pocit a je to určitě zasloužená práce a proto bych chtěl i vám ostatním říct, že nebojte se, že jste blázni, nebojte se, že si o vás myslí, že jste blázni, buďte hrdí a pišní na to, že jste blázni a že vás, ten, že vás většina světa vidí jinak, protože my jsme ti, kteří, když už by mělo dojít k nějaké změně toho paradigmatu, tak rozhodně to nové paradigma potřebuje lidi, kteří ho budou implementovat do našich životů a to nový paradigma, není to nic sektářského, je to prostě jenom navrácení lásky, radosti, pospolitosti, empatie a porozumění vzájemného a vzájemného pomáhání zpátky do našich životů. A to není, to není žádná, žádná sektářská věc, to je prostě naprostá lidská přirozenost, která by u nás měla být úplně přirozená, pokud by nebyla vytrhávaná ať už tedy systémem, školou nebo ostatními lidmi, který už tyhle ty věci mají dávno vytržený, takže mělo by to být opravdu normální, měl by to být standard, že na sebe budeme hodní, že si budeme usmívat, že se nebudeme okrádat, že si nebudeme ubližovat, že prostě budeme žít e, společně v lásce a přijetí. Takže to je třeba to nové paradigma, to je něco, co se snažím dost už dlouho lidem předávat a právě je to i jeden z důvodů, za co jsem bývával hrůzně odsouzen, že prostě lidem se to nelíbí, jo? že oni radši budou že jo, prožívat peklo, radši budou doma zavřený a prostě nenávidět svět kolem sebe a nadávat na Facebooku, než zkusit přijmout tyhle ty krásný. Konstruktivní energie a emoce. Takže nebojíme se být blázni, jelikož být blázen znamená, že máme pohled na svět jinak, a myslím si, že to je úplně v pořádku, a že každý pohled na svět je ten správný z našeho pohledu, a proto na tom není nic špatného. Takže to by byl dnešní podcast. Děkuji moc za poslech, kdybyste měli třeba můžete mi to okomentovat, napsat mi něco hezkého nebo třeba jaké byste chtěli téma na příště. A děkuji moc za to, že posloucháte. Děkuji moc za jakoukoliv podporu, kterou mi v tomto ohledu dáváte. No a přeji tedy bláznům krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.